je potřeba rozumět tomu, co je luxace patelí. To je prostě mechanická věc. To není, že by někde dvě kostičky náhodou prostě nebyly v dobrém postavení a my to uměli změnit. To je problematika komplexní, kde je mělká kladka, je tam laxita patelárního vazu, je špatný postavení jedné kosti vůči druhý, všechny možné kombinace tady těch problematik, s tím my nic neuděláme. V případě, že je to stupeň číslo 1, který se ani neoperuje většinou, tak se můžeme zamyslet nad tím a zkusit to, jestli když se s proměnutím nafoukne ten kvadriceps, když se naposiluje pořádně kvadriceps, jehož úpon drží tu patelu v té kladce, tak jestli ta patela nebude lépe držet. No, to je jediná věc, o který jsem ochotná diskutovat a říct ano, pro ten budoucí komfort toho kolenního kloubu, čím méně patela luxuje, tím méně odírá kladku, tím menší pravděpodobnost artrotických změn.